Zdar jak hovado, vítám vás u mého nového videa. Dnes tady máme Battlefield 4. Hned první misi Baku. Já myslím, že to všichni asi znáte, že? Tuhle hru prostě zná snad každý a... Let's play z této hry asi natáčel taky každý, takže jako... Myslím, že to nemusím vůbec představovat. Vystřelíme a jdeme. Tak. Takže začíná nám naše dobrodružství. Mimochodem, já už jsem tu hru dohrál včera a já nevím, kdy to vidíte, takže to je jedno. Prostě včera jsem ji už dohrál. Mám ji dohranou celou, protože jsem se do toho jaksi zahrál a dohrál jsem to úplně celé. Já jsem takový honič trofejí. Ano, ano, přesně tak, já jsem takový honič, víte co. Prostě honič trofejí. Čekaj, kolik je tady těch sbíracích? 3 dog tags a 3 a tři zbraně. Nevím, jestli se mi to všechno vynulovalo, protože ono mi to prostě dalo samo od sebe novou hru, protože já nevím. To je prostě, nevím, kravina totální. Dohrál jsem to včera. Ještě včera jsem si mohl vybrat... co jsem chtěl, prostě jakoukoliv misi, a teď mi tam prostě rovnou dalo, že si mám vybrat jakože obtížnost, že naser si, prostě vybereš si obtížnost a jedeš znovu, jako. No. Takže jako, nevím, nechápu trošku. Tak, teď tam dojdou takový zmrdí. Trošku to tady rozeženou ty lidi. My je trošičku postřílíme. Tak. Tady si takhle dlouhavé. Aha. Takže já mám zase všechno od začátku, jo? To vypadá teda. Takže všechno uložené, co jsem měl, mám v prdeli? To je pěkné. Protože já jsem měl otevřené skoro všechny zbraně a všechny vsi známky. Můžou mi to potvrdit moje trofeje, co mám z této hry. Tak, já mi dám granát. Jestli mě všímat nebudou. Tak. Jelikož mám všechny trofeje, skoro všechny, tak nemusím dávat ohled na tady tyto... jak se tomu říká? Prostě ty ocenění za misi. Ale ty zbraně jako budou potřeba, no. Jako nebudou, jsou mi k ničemu, ale na trofej to je potřeba. Já chci všechny trofeje, já chci platinovku, takže všechny trofeje budu sbírat. Ale toto mě fakt sere, prostě že to tady není. A i když nás bude provázet celou touto hrou. Takže.
Tady bude první taková. Mám to na normál, na obtížnost normál, protože nechci se mi s tím tak štvát. Prostě zahrajeme si tohle kvůli tomu, abych sem pozbíral úplně všechny věci, co jdou sebrat, jo. Protože kampaň chci mít na 100% hotovou. Kde je ten hajzel, že tam je schovaný, ty vole. Tak. Ty vole, on byl ještě zezadu, no to si až prdel. Nevadí. Tak jo, tak si to ještě zapáknem. Ten mě dostal, doslova, ty vole. Jsem nečekal, že tam bude. No, tadyka. Tak, ještě jednou. Chcípí, ne? Jak jako nečum na mě a chcípej. Tak, ale to sraní, co jsem s tým měl na ten, na toho hard obtížnost, jako jo, to mě celkem nasralo, že mi to celé přemazalo. A no, tak co už nadělám. Ten si vyskočil, si chcípni. Ty chcípni taky. Tak. To bychom měli. Toto si vezmu. Tady máme zbraň. M39. Že vlastně tady je někde sběratelský ten ty psí známky. Jo, tam jsou ty psí známky. Teď to tady neposrat a strefit se tam. Jo. Super. Tady. Tak. Máme teda další psí známky. Teď musíme odpálit tu zeď. Tak. Hop. Oba, ještě jednu dáme, tak. Bum. Trefa. Tak jo. Takže. Tady bude teď menší přestřelka. Takže teď to tady budu skenovat. Tak, jsem musel nějaké výbušniny. Nepřátelé. Jsou všichni nepřátelé, nebo co? Asi jo. Tak, tady teda máme ty zbraně. Co mám jako druhé? Sakra, jsem se prozradil. Nebo ne, no to je jedno už. To už máte úplně jedno. Nechám si tu, co jsem zebral ze země. Protože musím dávat headshoty, abych měl co nejvíc. Nejvíc, počkej. Bodu za to prostě, že dodělám tu kampaň, že jo. Cípni. Tak já jdu za ním teda, počkej, co je toto. To není nová zbraň, to nechci. Furt nechcípá. Já na něj kašlu. Rika nejde, jo? Ne. Tak jo.
Tady někde budou další věci na pozbírání. A vůbec netuším kde. Tak pošlu, ježišmarja, těch tady je. Ty vole, tam je ještě ten hajzl nahoře. Tady tenhle. Tak už není, svině. Už by tady neměl být v podstatě asi teda nikdo. Tady by to mělo být někde. Tady je. Jo. MG4. Ups. Dělej, ber to, tady toto, počkej. Tak. Jo, ha, já už mám vlastně tady tu helikoptéru, tak můžu je na ně poslat. Jo, ten až ten začne střílet, tak to bude milion hodin. Toto stínu vystřílet sám a ještě k tomu líp. A ah, tak ty ať zabije on. Se s tím štovat nebudu, ježišmarja. Mám celkem málo nábojů, no a tak. To zvládnem. Jo, vybuchnuli všichni aspoň. A ještě jeden tam je, hajzl. Ups. Je tam ještě nebo ne? Sviňák. Já nevím, tak to je jedno. A zřejmě tam teda je. Je tam hajzlík. Nechce se mu dneska chci chcípat. Já mu pomůžu. Když nechtěl jít prostě normálně, tak půjde takto, no. Ne. Granáty ne. Prosím, děkuji. Ups, tam to pěkně jde dolů, veď. Ty vole, teď nikoho nic nevidím. Tak jo, rozbije všechny. Ne, ježišmarja, granát. Tak, tady je trošku víc. Tak a je to nějak posolím trošičku. Počkej, mám hodně nábojů, co nabijím. Tohle střílí fakt strašně, tak to nechci. Chcípni, chcípnite všichni do prdele. Ty vole, ještě někdo zazadu? To si děláš, prdel. Kde tam kdo byl, však jsem všechny zabil, ne? Pane bože. Dneska bude takový hon neúspěšný na ty trofé celké, takže to je prej. Tuto zbraň nechci pro boha. Si myslím, že vezmu něco jiného. Co třeba toto, no, super. Tak cípne jako první. Co jsem říkal, je to pravda. Já nevím, jestli jsem slepý, nebo já nevidím prostě, ale tu jeho hlavu nikdy prostě nemůžu vidět. Já si o to musím asi sednout trošku normálně, protože jsem teď seděl tak trošku jak debil. Takový menší chill. Ježíš Maria. Tak ale bojujte trošičku, ne? Já se jsem sledoval na této hře, tak tito kámoši, co jsou vždycky se mnou, tak prostě oni nezabijou nikoho. Prostě i když do něho střílí,
Střílí do něho půl hodiny, ale nezabijou ho. Je to udělané tak. Je to udělané tak. Tele, neumím mluvit. Je to tak udělané, aby prostě jsme si nahnali ty body my sami. Srný kokos tady toto, tyjo. Neprojdu kvůli tomu. Už tady ta zbraň není, proč tady není, já ji chci. Tak nic. Typně zbrde. Tak jo, hodný. A nevím, jestli tady někdo je. Tam třeba, dělej, běž na ně. Já si tady zajdu do té budky, no, do budka to asi není. To je jedno, vezmu si tady náboje. Mám všechny, dobré, v pohodě. Tentokrát půjdu druhou stranou. A uvidíme, jestli tady někdo... Počkej, tady je nějaká věžička, nebo ne? To není věž, aha. Tak. Tam je. Headshot! Jak zmrt. Teď si musím dávat pozor, jestli je tady všechny zabiju nebo ne. Ale už jsou, myslím, mrtví. Počkej, kde jsou? Tady jsou, že jdou. Yes! Ještě na druhého, ne? Nechceš? Jo, přesně tak, přesně tak. Vybuchol. Věda, co dělá? To střílí na mě, nebo co? Tam je. Headshot? Nebo ne, tam je výbuch. A jo, to nezabilo stejně, tak to je jedno, že jo. Tak nebo zabilo? No tak asi jo, ale neukázalo se mi, že jsem ho zabil. Počkej, ještě tady někdo je? Nebo tady? Tady! Buzera, nemu dal knife, pěkně a... Bye bye! Tak, jak vezmu tu další věc, co mám vzít, jo, nevím teď, co to bude. Moment. Ne, druhou stranou. A... Někde... Tady bude něco dalšího, nevím teď co. Multiple kills. Utíkám rychle radši. Takže. Si musím zorientovat, protože ježišmarja, tady je jak na straních. Ne, nemyslím si, že mi na to budou stačit jako náboje, jo. Pojď, hop, tam ještě jeden. Počkej, tady ne. Tak jsem měl jít asi na druhou stranu, jo, měl jsem jít na druhou stranu, jsem totiž totální kretén. No tak to udělám ještě jednou, jak si tam vlezu. Tam bude ostřelovačka nebo něco takového. Tady všichni mrtví. Co to mají oni? Furt to samé, co mám já tady, tak. A já tak jeden náboj si nabiju, 31 nábojů. Tak zabiju nějaké teď. No, už mám gold, paráda, mám všechny tři zbraně. To je super. Počkej, rychle pryč. Se vede. SVDčko fakt nenávidím, ale tak jako potřebuju to všechno, že jo, tak to je jedno. Tady se nikdo neptá, jestli něco mám rád nebo nemám rád. Další granáda, ale první zabiju, tak. Tam je ještě nějaký buzrano, tam hodím granáty dva, stačí, tak.
Tady teď máme jít a... Nebo tady. Dej! První pozabijím, protože mě tady serou. Ještě tam je jeden, ježiš. Maria. Bum! Sypni. Tak, headshot. Paráda. No, je to na tom třetím. Tak jo, tak ještě jednou. Teď se nedostanu, jo, dostanu se nahoru, dobré. Ne, kurně, tak ještě jednou od začátku. Tak ještě jednou od začátku. Tady máme schody, jak to vylezem. Ne. Nepadat. Tak. Tady je, jsem slepý kretén a jen to nevidím. Ale to není sniperka, jak to si vezmu. Ta se mi líbí, říkám ty vole, ani se mi nelíbí už. Nevadí, já jsem v pohodě, já jsem úplně v pohodě. Ne, vůbec jsem se nezabil už po druhé, nebo prostě jsem tam s tama nespadl po druhé, v pohodě však. Počkej, nemám nic, kam mám, jo tady kam mám nic. Celé od začátku, počkej, tady si vezmu něco, nemůžu si nic vzít, tady maximálně tak náboje, zase tady mi k hovnu. Tak. Pozabíjet by je mohli rychleji, než tam budu, jo. Počkej, tady někdo jede. Tyhle, zas nic nevidím, všichni mě zabijí. Počkej, kolik mám těch, no, mám málo skóre celkem, ale to je jedno, na to serem. Gold získáme tak jako tak, protože ta mise ještě dost dlouhá. Jsou i tady už? Jsou tady, no. Tak jo, všechny tam pošlu do prdele. Sakra. Já ho mám označeného, že na něho mají pálit. A oni na něho prostě jak si nejdou, jo. No, prostě luxus. Sýpni do prdele, než mi tady hodí ten granát. Na nich musím napálit milion nábojů, jo. Tak, jeden do prdele šel, druhý. Já mám vlastně C4. Tak udělám jednu věc. Boom. Možná mi sem hážou granáty, jo, ale já ani tam mám C4. A já to tam nevyhodím prostě. Tak nic, tak si vezmu toto. Tak, headshot bonus, s tímto děláš si prdel. Jenom jeden, dva dokonce, dobré. Paráda. Hej, proč jich je tady jak sraček? Tak se vykloň, ne blbečku. Seru na to. A zase tady ta zbraň není. Tak jo, jak já to tady. Možná se mi to objeví. Ježíš Maria. Nechci zemřít, ne do prdele, díky moc, nechci prostě. Možná se ta zbraň objeví až potom, až je pozabijím. Ježíš Maria, on se neumí vyklonit, prostě kretén. Nevadí, no. Já jsem v pohodě, prostě říkám, no. To bylo za skřek, pro boha. Počkej, nebo ta zbraně tady. Já nechápu, jako já už jsem ji asi teda vzal, takže už tam vůbec nebude. Ukaž. Weapons, jo, tak už mám.
už mám všechny ty zbraně, já tady čekám na zbraň, vole, jak kretén, a už ji mám zebranou prostě, ona už je započítaná, že ji mám vzanou. Tak hlavně někam skočit, abych sem se nezabil. Dobré, ale teď jsem v prdeli. Teď jsem jednoduše v prdeli, kamarádi. Tak jo, jak uděláme toto. Nebo neuděláme, tak se prostě... Nějak, jo, přesně tak. A já jsem to tam, vole, úplně pojebal teď. Kurňa! Já to budu muset prostříhat, nebo já se z toho posedu, doslova. Tak jo, ještě do třetice všeho dobrého, ty vole, už budu srat na všechno, prostě jdu je pojebat úplně. A bla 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 bla, ne, nezabijej, nezabijej, nezabijej. Ne! Chci... Pii, pane bože! Takže už jsem tady konečně, ty vole, po úplně... Teď jsem se malem zase zabil, má jsem se chtěl zase nasrat. Ale to je v poje, už jsem tady. Tak jo. Tady už snad přestřelka nebude. Doufejme teda. Už mi zbývají jenom jedny psí známky. Takže ty budou ale až za chvíli. Takže to je jedno teď. Tak. Jdete, nebo jste na vycházce, nebo já nevím. Tak, no. Jdete, nebo já nevím, počkej, už to mám jako zapnout, nebo já nevím, kde ten výtah. Ježíš Maria, jim to trvá jak psovi sraní, už pes je rychleji vysraný než oni, ty. Tak, tyhle, snad toto nemá 500 hodin, protože tyjo, to je strašné. Jak zaberu ty další psí známky, tak bych to měl ukončit. Ale kdo ví, za jak dlouho to bude, ještě teď ty psí známky. Tak, teď mě to tady trošičku rozjeblo, takže my musíme teď utíkat. Chci nabít. Tak. Utíkej, anemel. Neschovávej se, utíkej, ne? Jdete? Jdete. Tak jo. Jelikož už vím, co mám dělat, tak je to v pohodě. Tak jo. Tak, máme jít. Jdeme, jdeme, jdeme. Takže kam teď? Tady, nahoru, super. A máme jít do Chopra. Kde je to do Chopra? Já tam budu dřív, zmrdí. Ha, jsem tady. Tak ne, no. Ty jsi mě chtěl předběhnout, co? Máš smůlu. Je to strašně to prdele. Hodně se mi to líbí. Takové prostě ne interaktivní prostředí, ale prostě takové... Je to pěkně udělané, to musím jako uznat, že... Na to, jak to je celkem stará hra, tak je to opravdu luxusně udělané. Tak. A tady bude... Poslední... Část toho našeho honění za poklady. Já to nazvu honění za poklady. To je Irish, náš velmi velký kamarád. Tak. You're gonna be okay, man. We're gonna get you out.
sem někdo dojel a to je mi prčic. Tady si prostě jdu najít moji... Počkej, kama tady má. Tak, tady. Tak. Hop. A máme teda všechno. Usekneme mu ho, ne hlavu, ty co kecám. Nohu. Tak. Tak. Teď jsme mu teda usekli nožku. Trošičku jenom, ale tak jako... Co se dalo dělat? Tak... Budu useknout hlavu. Furt, ty vole, chci sekat hlavy, proč? Furt, prostě nevím. Buď mu useknout nohu, nebo ho tu nechat prostě zemřít a dát mu kulku, jako co je lepší, že jo? Jako, jo, sice bolí to jak svině ta noha potom, ale prostě jako není mrtvý, aspoň. Tak. Teď už bude v podstatě konec této první mise, takže... Takže... To bude konec za chvilku, no. Během 2-3 minut, doufám, že to nemá 500 milionů hodin, tohle video. Bude tam pár střihů, takže doufám, že to... Sakra. Doufám, že to nějak zvládnu. Jo, dám si to radši zezadu, protože to je lepší. Protože zepředu bych nemusel umět dobře řídit. Tak. Co to bylo problém? Mě to nějak odjeblo. Ježišmarja. To je strašné, tyjo. Jasně, ještě tady zeberu sebou stoupy. Nechceš sebou zebrat normálně, já nevím, sebou třeba barák nebo já nevím. Normálně Need for Speed Battlefield. Need for Speed Battlefield. Je zajímavé auto. Mě zajímalo, co to má být jako za auto. Za jakým účelem prostě je to auto udělané. Nějaká firma nebo co to je? Za majáček tam má. Co dělá? Nestřílej po mně, stejně mě nestřílíš. Burn that motherfuckers! Přesně tuto větu si pamatuju, protože prostě si nejde nepamatovat. Se mu netrefí, jo? No to si děláš prdel dneska už. Dneska už je to všechno v rytí. To je jako prostě... Střih. Tak jsme to dokázali. Ty smrdy jsme trošičku posolili. A my jsme skončili teda dole. Tady jsme rozbili to okno. My se... my jdeme nahoru. Vyplavíme se. A... Budeme někde na stanici, nebo něco takového. Takže se s vámi rozloučím. Takže zatím, pokud se vám video líbilo, samozřejmě budu rád za každý pás nahoru, subscribe nebo odběr, však to znáte. Takže se s vámi loučím a prozatím zdar jak hovado.